Takže čau lidi, vítám vás u takového netradičního vedra, ve kterém si povíme něco o iluminátech na DTV, což je dětská televize. Já si myslím, že Max Galovič je iluminát. Nevěříte? Dobrá, já vám to dokážu. Za prvé, Max má 3 písmenka. Stejně jako 3 hrany u trojuhelníku. Náhoda? Já myslím, že ne. Za druhé, Max Galovič dodává dohromady 10 písmenek. Stejně jako ilumináti mají taky 10 písmenek. Náhoda? Já myslím, že ne. Nevěříte? Dobrá tedy. Za třetí, Max je gay. Gay má 3 písmenka. Stejně jako 3 hrany u trojuhelníku. Náhoda? Teda já myslím, že ne. Tak já si myslím, že Max byl odhalen. Maxi? Tak co si myslíte? Byl jste odhalen? Ano, byl. A jste rád, nebo jste znechucen? Určitě nejsem rád. To přece jakože cílem iluminátu je být tady, zničit svět. Ano, dobrá tedy. A co s tím chcete dělat? Takže hodlám zabít vás i kameramana hned po natáčení, ale to je jenom taková vedlejší jakože věc. Hned potom, co vylezu ze školy, taky podpálím. Dobrá tedy. Tak to byl Max, náš iluminát, který jsem odhalil. Schválně. Zdrhej, dělej. Zdrhej. Čau lidi, vítám vás u takového... Za druhé, Max Galovič, to je dohromady 10 pič... Střih, jo. A teď tvoje, jsem celý vidět. Jo, dobrý. Jo. A teď tak... ten střih trošku potom mlč, protože ono se to celkem blbě střih, když řekne, že bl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 
Max má 3 písmena. Já jsem zapomněl to, já si myslím, že má... Stejně jako 3 hrany u trojúhelníku. Náhoda? Já myslím, že ne. Za druhé. Max Galovič dodává dohromady 10 písmenek. Stejně jako ilumináti mají taky 10 písmenek. Náhoda? Já myslím, že ne. Nevěříte? Dobrá tedy. Za třetí. Max je gay. Gay má 3 písmenka. Stejně jako 3 hrany. Takže čau lidi. Vítám vás u takového... Za druhé, Max Galovič, to je dohromady 10. Díky. Takže čau lidi, vítám vás u takového netradičního vedra, ve kterém si povíme něco o iluminátech na DTV, což je dětská televize. Já si myslím, že Max Galovič je iluminát. Nevěříte? Dobrá, já vám to dokážu. Za prvé, Max má 3 písmenka, trojúhelník. Náhoda? Teda já myslím, že ne. Tak já si myslím, že Max byl odhalen. Maxi? Tak co si myslíte, byl jste odhalen? Ano, byl. A jste rád, nebo jste znechucen? Určitě nejsem rád, to přece jakože cílem iluminátu je být tady zničit svět. Ano, dobrá tedy, a co s tím chcete dělat? Takže hodlám zabít dva asi kameramana hned po natáčení, ale to je jenom taková vedlejší jakože věc. Hned po tom, co vylezu ze školy, taky podpálím. Dobrá tedy. Tak to byl Max, náš iluminát, kterýho jsem odhalil s chlánou. Zdrhej, dělej. Zdrhej.